Dobrý den, jmenuji se Jana Pospíšilová a jsem terapeut metody JIH. Metoda JIH mi pomohla obnovit mou životní energii, začít být sama sebou a začít se věnovat tomu, co mě opravdu baví, terapiím a malování. Maluji intuitivní harmonizující obrazy a ve spojení s automatickou kresbou diagnostickou nabízím pročištění a podporu energií ve všech oblastech vašeho života. Automatickou kresbu diagnostickou využívám často i při mých terapiích. Více informací o mně najdete na mé webové a facebookové stránce Jana Pospíšilová, terapie slovem i obrazem. Svůj život můžeme žít v radosti a v lehkosti. A na vše, co nás trápí, existuje nějaké řešení. Budu ráda, když jej budete hledat spolu se mnou. Mějte se hezky. A těším se na případnou spolupráci.